Už jste si někdy koupili nepadnoucí boty s tím, že je rozchodíte? A jak to dopadlo? Asi se nejen neroztáhly, ale po chvíli nošení nejspíš dřely natolik, že v lepším případě skončily na dně botníku. A při výběru zaměstnavatele je to podobné. Pokud vás už na pohovoru tlačí pata, máte zaděláno na pořádnou polízenici. Proto je důležité prokouknout ho už předem. A to nejlépe na vašem prvním setkání. Nenadarmo se říká, že zaměstnanci neodcházejí od firmy, ale od lidí. Není totiž nic horšího, než muset denně jednat s někým, kdo vám vůbec nesedí, nebo komu evidentně nesedíte vy. Kdo to zažil, ví dobře, jak to může být nepříjemné a vyčerpávající. Není samozřejmě nutné, aby se z kolegů stali vaši nejlepší kamarádi. Určitě je ale velkou výhodou, pokud si s vašimi spolupracovníky a nadřízenými rozumíte. Dobré vztahy v zaměstnání usnadňují život nejen po pracovní stránce, ale i po té lidské a dokáží z práce udělat místo, kam se opravdu rádi vracíte. Každá firma má svou vlastní kulturu. Můžete do ní skvěle zapadnout, nebo také vůbec ne. Pokud například chcete realizovat vaše kreativní nápady, firma svázaná striktními pravidly a nařízeními jistě nebude dobrou volbou. Jak to ale zjistit dřív, než podepíšete smlouvu? V prvé řadě se podívejte na webové stránky a sociální sítě, kde se dá vyčíst způsob komunikace. Nepodceňujte ani neoficiální kanály, jako třeba facebookové profily zaměstnanců či články v médiích. Pokud znáte nějaké bývalé či současné zaměstnance, neváhejte si od nich vyžádat reference. Nezapomeňte ale, že jedno špatné hodnocení nemusí platit vždy a pro všechny. Toužíte po kariérním růstu a řízení velkých týmů? Pak dobře zvažte, zda přijmout to lákavé místo ve firmě, kde se průměrná délka pracovního poměru pohybuje kolem 20 let a kolegové jsou jedna rodina. Pracovat se vám tam bude jistě skvěle, pokud se ale zrovna někdo nechystá do důchodu. Vaše vyhlídky na povýšení jsou v takové konstelaci prakticky nulové. Nic a nikdo vám nedá 100% záruku, že jsou v nové firmě všichni opravdu tak sympatičtí, jak se vám zdálo při pohovoru. Na první pohled je vše v pořádku, ale něco vám prostě nesedí. Dejte proto na svůj instinkt. Rozum v těchto případech nemusí být vždy ten nejlepší rádce. Hlava nás často dokáže tvrdošíně přesvědčovat o něčem, co naše srdce už dávno zavrhlo. Poslouchejte proto i svůj vnitřní hlas. Pokud vám šeptá, že tahle nabídka není ta pravá, má nejspíš pravdu. Pamatujte, že pohovor neslouží jen k tomu, abyste skvěle zapůsobili na zaměstnavatele, ale abyste zjistili, jak on působí na vás. Ideální pohovor je oboustranná interakce, nebojte se proto klást otázky. Nejen, že se tak dozvíte spoustu důležitých informací, ale také ukážete protistraně, že se o firmu a nabízenou práci doopravdy zajímáte.